Celý nominační večer Českého lva se nesl ve stylu skupiny ABBA a pod vedením moderátorek Ester Kočičkové a Ivy Pazderkové nastolil zásadní otázku. Blondýny nebo ty ostatní, tedy myšleno brunety. Tak jestli jste dělali rozhovor s mou ženou, tak vám to musí být jasný, že je to tmavovláska. Všechny ženy. Brunety, no. Jako takhle, já jsem byl zamilovaný i do blondýny, jo, takže mě z toho hrozně těžko říká. Mně se líbí to, co je pěkný, jo, ale asi spíš ty brunety, no. Ženy. Já mám nejradši takový to něco mezi. Všechny. Já bych se zdržela hlasování, protože, a to málo kdo ví, že zrzek je opravdu nejmíň na světě, tudíž jsou úplně nejvzácnější. A já jako přírodní zrzka bych tak nějak jenom stála opodál a počkala bych na ty, kteří se také zdrží hlasování. Tak oni tady všichni vědí, že my s Ester jsme hrozně nebezpeční, tak se bojí popudit si jednu z nás proti sobě. Tentokrát ovšem po nečekaném zvratu v hlasování televizních diváků vyhráli blondýny. Takže jsem překvapená, protože mi předtím někdo tvrdil, že jsme prohráli. Ale to hlasování SMS bylo úplně regulérní, jo. A jestliže teda vyhrály blondýny podle národa, tak je to věc v zamyšlení. A myslím si, že by se mělo něco teda udělat. Já mám rád Kočičkovou i tu blondýnu. Nejenom protože je z Brna, ale já se dívám na stojáka, tak to vidím, jak jsou vtipný, krásy. No. Při vlastním předávání cen Českého lva se hlavního slova ujme právě Bolek se soucerou Aničkou, která ovšem přiznala, že má s moderováním zatím jen jednu a ne zrovna moc slavnou zkušenost. No já se jako zatím těším, protože ty přípravné fáze mě hrozně baví a proto vlastně jsem do toho šla, že s tátou vždycky jako spolupracovat je velká radost, ale právě čekám, kdy přijde ten moment, kdy si budu přemýšlet, co jako si udělám, abych tam nemusela. A co si tedy pro nás pro hlavní večer připravili? My to máme rozdělený, že táta, že jako hrajeme otec s dcerou, táta hraje tu dceru a já toho otce. To mám dojem, že si vymýšlí, já budu za otce a ona bude za dceru, přece nemůže být dcera za otce. I když není to špatný nápad, uvidíme. Mně to přijde jako skvělý nápad, ale hlavně Bolek Polívka a Anička Polívková. Co může být víc, já myslím, že to bude úžasné, já se na to strašně těším, strašně moc. No, tak to je ideální situace, kdy si to můžou vyřídit.